Vážená komise, milé publikum, mé jméno je Matouš Svoboda a rád bych vám představil mou práci s názvem Zařízení pro bezdotkové určení tepové frekvence. Tato práce spadá do oboru číslo 10, elektrotechnika, elektronika a telekomunikace. Hlavním cílem mé práce bylo vytvoření funkčního nízkonákladového kompaktního zařízení pro bezdotykové určení tepové frekvence. Dalším cílem bylo porovnání 3 různých metod sestavení zdrojového kódu pro její výpočet a mezi dílčí cíle patřilo například fyzické sestavení zařízení, vytvoření programu pro zpracování signálu a následný výpočet tepové frekvence, vyhodnocení výsledků a navržení budoucích vylepšení výzkumu. V první řadě bychom si měli říct, jaký je vlastně rozdíl mezi srdečním tepem a srdeční tepovou frekvencí. Srdeční tep je tlaková vlna v krevním řečišti způsobená stahem srdce. Srdeční tepová frekvence je potom počet těchto tepů za minutu. Její průměrná hodnota u dospělého člověka se pohybuje mezi 70 až 80 úderů za minutu, nicméně u každého jedince se liší. U sportovců bývá zpravidla nižší a je také úzce spojená s emocemi. Srdeční tepová frekvence se dá měřit mnoha různými způsoby. Tím nejprimitivnějším je stisk tepny na zápěstí či na krku. Dalším zařízením pro měření je fonendoskop. Pro domácí měření lze použít téměř jakékoliv chytré hodinky. Moderní tonometry dokáží měřit jak tep, tak tlak. V současnosti také dochází k rozvoji využívání optické měřící metody fotopetismografie, jejímž největším přínosem je možnost bezkontaktního měření. Fotopetismografie, zkráceně PPG, je tedy moderní optická měřící metoda. Funguje na principu detekce objemových změn krve v krevním řečišti. Pro měření probíhá z určité části lidského těla, která se nazývá oblast zájmu, anglický region of interest, zkráceně ROI. Fotopetismografie je nízkonákladová a neinvazivní. Existují dva hlavní druhy této metody. Fotopetismografie prosvěcování a vzdálená fotopetismografie. V prvním případě dochází k prosvěcování oblasti zájmu LED diodou, využívá se například v pouzním oximetru či v chytrých hodinkách. U vzdálené fotopetismografie dochází ke snímání oblasti zájmu kamerou. V získaném signálu zelené složky světla jsou detekovány změny jasu, které jsou způsobeny přítokem okysličené krve do tepny. V signálu se projevují jako amplitudy. Hlavním přínosem vzdálené fotopetismografie je možnost provádět měření na větší vzdálenosti, možnost výpočtu zpětně ze záznamu a také má srovnatelné výsledky jako metoda prosvěcování. V grafickém záznamu vzdálené fotopetismografie se objeví složka střídavého proudu, symbolizující údery srdce a složka stejnosměrného proudu zobrazující tkáňovou strukturu. Ve svém výzkumu jsem využíval právě vzdálené fotopetismografie. Za oblasti zájmu bývají nejčastěji zvolená místa na těle s největším prokrvením. U vzdálené fotopetismografie bývají nejčastěji v oblasti obličeje a mnoho vědců, včetně mě, dosáhlo nejlepších výsledků z oblasti čela. Ve své práci jsem se věnoval porovnání 3 různých metod sestavení zdrojového kódu pro výpočet srdeční tepové frekvence. První metoda, vytvořená mnou a užitá v mém kódu, využívá k filtraci signálu jednoduchý Butterworthův filtr, který odstraňuje šum a signál vyhlazuje. Dále v něm jsou poté detekovány vrcholy pomocí metody FindPeaks z knihovny SciPy a z počtu vrcholů v posledních 10 sekundách signálu je jednoduchým vztahem vypočítána hodnota tepové frekvence. Obličej je detekován pomocí kaskádových klasifikátorů Haar Cascade a v něm je pevně nastavená oblast zájmu, která se s ním pohybuje. Druhá metoda je převzata od Gilada Oweda. Má výrazně pokročilejší filtraci signálu. Obličej je detekován pomocí Gaussovy pyramidy, která funguje na principu snižování rozlišení. Signál je filtrován pomocí rychlé Fourierové transformace, která funguje právě na principu frekvenční filtrace, kdy dojde k odstranění frekvencí neodpovídajících srdečnímu tepu. V tuto chvíli dochází k výpočtu hodnoty tepové frekvence. LRN Video Magnification slouží v jeho kódu pouze k zobrazení amplitud v okně programu. Díky tomu je jeho metoda výpočetně náročná a není vhodná pro mé zařízení. Dalším mínusem je pevně nastavená oblast zájmu v okně programu, která nesleduje pozici obličeje. Třetí metoda je rovněž převzatá, a to od Jonathana Heathcota. Kombinuje kaskádové klasifikátory Haar Cascade a rychlou Fourierovou transformaci. Nicméně její největší slabina je ve výpočtu, kdy dochází k průměrování hodnot hned na několika místech. Další nevýhodou je rovněž pevně nastavená oblast v okně programu. Všechny 3
kódy vytvořené pomocí dříve zmíněných metod mohou být popsány téměř stejným vývojovým diagramem a jsou napsány v programovacím jazyku Python. Na obrázku můžeme vidět zjednodušený vývojový diagram mého programu, který zobrazuje pouze kladné větve. Nejdříve tedy dojde k inicializaci programu, kamery a k zakázání její automatické expozice. Dále se inicializují proměnné a kamera je připojena. Dojde k načtení prvního snímku, který je převeden na stupně šedi pro lepší detekci. Je detekován obličej a v případě mého programu je v něm pevně nastavená oblast zájmu. V ní jsou získány hodnoty zelené složky světla a dochází k výpočtu hodnoty tepové frekvence. Ta je zobrazena v okně programu a ten se poté v cyklu vrací k načtení nového snímku. Chce jej ukončit s stisknutím klávesky Escape či Q. Základ mého zařízení tvoří mikropočítač Raspberry Pi 4 model B. Jeho základní deska obsahuje 64-bitový procesor Broadcom, 4 GB RAM a podporuje široké množství rozhraní. Využívá operační systém na Linuxové bázi a jeho pořizovací cena se pohybuje mezi 1 až 2 tisíci korun. Zdroj obrazu potom zajišťuje webkamera Microsoft Livecam HD 3000. Během mého výzkumu jsem prováděl 3 různá testování. Nejdříve jsem porovnával 3 metody sestavení zdrojového kódu při nasvícení zepředu na MacBooku Air z důvodu jejich výpočetní náročnosti. Pro každou metodu jsem provedl 5 různých měření a referenční hodnoty jsem bral z chytrých hodinek Apple Watch série 3. K odečtu hodnoty docházelo vždy 30 sekund od doby, kdy začal program zobrazovat. Při druhém testování jsem porovnával funkci mého zdrojového kódu na zařízení Raspberry Pi na 2 různých lidech. Postup a podmínky testování byly stejné jako v předchozím případě. Při třetím testování jsem zkoušel funkčnost detekce obličeje z mého kódu za různých světelných podmínek a při různé pozici hlavy, rovněž na zařízení Raspberry Pi. V tomto slajdu můžeme vidět výsledky testování 3 různých metod sestavení zdrojového kódu. Z naměřených hodnot můžeme říci, že žádná z metod není 100% přesná. Nicméně nejmenší odchylky od referenčních hodnot byly zaznamenány u metody číslo 2, tedy Gilada a Uveda, a proto ji můžeme prohlásit za nejpřesnější. Po zhodnocení výsledků testování mého zdrojového kódu na Raspberry Pi můžeme prohlásit měření za úspěšné. Dobrých výsledků bylo dosaženo i díky tomu, že oba testování vydržely během měření nehnutě sedět. Rozdíl mezi mužem a ženou není v naměřených hodnotách patrný. Na následujícím slajdu můžeme vidět ukázku filtrovaného signálu zelené složky světla z kamery, ve kterém jsou patrné vrcholy symbolizující údery srdce. Na tomto slajdu můžeme vidět výsledky testování detekce obličeje užité v mém kódu a můžeme prohlásit, že je funkční za všech světelných podmínek. Nicméně její funkčnost je podmíněna pozicí hlavy a její vzdáleností od kamery. Do budoucna by se určitě dala vylepšit metoda výpočtu srdeční tepové frekvence, a to kombinací mé metody s metodou Gilada a Uveda, což znamená spojit v detekci obličeje z mého kódu s filtrací signálu a výpočtem z Uvedova kódu. Následně by se dal celé zařízení transformovat na plně autonomní. Co říct závěrem, cíle byly splněny. Nejpřesnější z testovaných metod byla metoda Gilada a Uveda díky pokročilé filtraci signálu. Můj zdrojový kód při testování na Raspberry Pi dosáhl rovněž uspokojivých výsledků i přes méně kvalitní zdroj signálu a jeho základní filtraci. Detekce obličeje užitá v mém kódu je funkční za všech světelných podmínek, nicméně její funkčnost je podmíněna pozicí hlavy a její vzdáleností od kamery. Nyní jsem si připravil praktickou ukázku ve formě krátkého videa. Modrý obdélník ohraničuje detekovaný obličej, zelený poté oblast zájmu. V levém horním rohu programu se vypisuje hodnota tepové frekvence. Ta kolísá z důvodu právě základní filtrace signálu, avšak pohybuje se okolo 72 úderů za minutu. Na tomto místě bych chtěl poděkovat mému externímu konzultantovi, panu doktoru Martinu Mézlovi, za cenné připomínky během výzkumu i při tvorbě odborného textu. Dále bych chtěl poděkovat mému internímu konzultantovi, panu magistru Zdeňku Votavovi, za vzorné vedení práce.
A na závěr bych chtěl poděkovat Fakultě elektrotechniky a komunikačních technologií VUT za poskytnutí materiálu a zázemí. Děkuji za pozornost.